Nedávno jsem si se svým kamarádem povídala o tom, jak se teď mám. A v mém životě je hodně projektů, hodně cest a snažili jsme se ladit nějaký termín pro setkání, což vůbec nebylo jednoduché. A on se mě pak ptá, a prosím tě, jak to děláš, že při tom tvým životním stylu, kde máš tolik projektů, tolik termínů, tolik závazků i tolik cest, zůstáváš pořád taková uvolněná a dobře naladěná? To snad pořád chodíš na mapování, nebo jak to děláš? A já mu odpovídám, no, chodím na masáže, často chodím na masáže a vlastně jsem začala víc přemýšlet, co teda vlastně dělám, že skutečně jsem spokojená a miluju svůj život, nemám pocit přetížení nebo jakékoliv tíhy. A tak jsem se rozhodla, že se o to, co dělám a co považuji obecně za důležité nejenom pro sebe, podělím i s vámi. Tak co to tedy je, co využívám pravidelně, průběžně, abych se cítila v pohodě, uvolněná, radostná a plná energie? První, co mě napadlo, byly masáže. Ale ono se to dá pojmenovat i jako vědomý, pozorný, přítomný a ideálně navíc ještě láskyplný dotek. Dotek považuji za obrovskou podporu v našem životě. Dotek potřebujeme jako lidé od našeho narození. Jako miminka se přitulíme, přisajeme k mamince, potřebujeme bytostně její objetí. Dokonce to vyzkoumali i vědci, že zjistili, že děti, které dostanou najíst, respektive napít v tom kojeneckém věku, ale jinak zůstávají bez doteku, i když mají všechny další potřeby zajištěny, tak neprospívají a chřadnou oproti dětem, které jsou objímány, hlazeny, mazleny a jsou nejvíc nebo co nejvíc v kontaktu s tím láskyplným tělem, zpravidla mámy, ale může to být i jiný pečovatel. Zkrátka je tam důležitá ta láskyplná fyzická pečující blízkost. A láskyplný dotek obětí jsou pro nás důležité nejenom v kojeneckém věku, jsou důležité i po zbytek našeho života. Mimochodem, bylo zjištěno, že páry se dožívají vyššího věku než jednotlivci. A čím to je? Někdo tvrdí, že to je i tím, že jeden na druhého dávají pozor, že třeba ženy posílají své muže na pravidelné lékařské prohlídky a tak dále. Ale já se domnívám, že zatím je zkrátka i příležitost pro mnohem častější sdílení, které je jak komunikační, i když samozřejmě můžete namítnout, že někdo už se po letech spolu ani nebaví, ale je tam proto prostor. Je tam prostor sdílet, je tam prostor komunikovat a je tam i prostor pro dotek, který pravděpodobně mezi dvojicemi se odehrává mnohem častěji, než když nikdo žije sám. A tedy dotek považuji za velmi silný zdroj radosti, uvolnění, výživy i současně ve formě kvalitní masáže, která je uvolňující a vyživující pro tělo. Ale může to být i dotek, jak už jsem říkala, ve formě objetí, tulení, mazlení, ať už s partnerem, nebo s dětmi, a nebo třeba i se psem či kočkou. Dotek je pro nás zásadní. A z mého pohledu až tak zásadní a tak důležitý, že i velká část mého pracovního života patřila a patří doteku. V roce 2001 jsem začala masírovat. V roce 2005 jsem poprvé vedla kurzy masáží. Tehdy jsme jim říkali tantra masáž, dnes jim říkáme celostní smyslová masáž Kortač. A desetidenní výcvik Kortač je něco, co stále pořádám
třikrát do roka, dvakrát základní výcvik a jednou pokročilý, protože vidím, jak obrovskou sílu tento dotek má. Nejenom ve smyslu tělesné radosti, uvolnění, možnosti dosytit se, nabít se energií, ale i ve smyslu sebepoznání, kultivace vnímavosti vůči sobě, kultivace láskyplného přístupu k sobě a současně je to obrovsky silný nástroj osobního rozvoje. A nemyslím tady jakoukoliv masáž, to už je více specificky naše celostní smyslná masáž Kortač, která může být i obrovským zdrojem sebepoznání a rozvíjení svého potenciálu, doslova a do písmene. Kromě toho je i velmi léčivá a pomáhá nám uzdravit některá zranění, emoce a další zátěž, kterou jsme v průběhu života mohli nazbírat, tak odložit, abychom se mohli rozletět a naplno rozšířit své obzory a naplňovat svůj potenciál. Tak to je síla doteku. A v mém životě dotek hraje velkou roli. Ať už je to tulení s dětmi, hlazení nebo milování s mým mužem, tak i masáž v jakékoliv podobě za předpokladu, že je dotek přítomný, vědomý, kvalitní, pozorný a ideálně i láskyplný. A to neznamená jenom partnerský dotek. Láskyplný dotek můžeme dávat i úplně cizímu člověku bez nějaké vazby emocionálního propojení. Tak to je dotek. To je první zdroj, o kterém jsem chtěla mluvit. A pro mě dál, těch zdrojů je ještě víc, tak budu jmenovat další z nich. Co je dál pro mě důležité, je síla prostředí. Já vnímám, jak moc mě ovlivňuje prostor, ve kterém se nacházím, a to zahrnuje jak fyzický prostor, tak i lidi, se kterými pobývám. Protože pochopitelně i lidé nás ovlivňují. Říká se, že se stáváme průměrem 5 lidí, se kterými trávíme nejvíc času. A je na tom hodně pravdy, protože my lidé jsme sociální bytosti a máme podvědomě tendenci se přizpůsobit, vyladit se na ty, kteří nás obklopují, tak abychom si rozuměli. A tak stojí za to ladit se na někoho, s kým je nám dobře, kdo nás inspiruje, s kým jsme rádi a komu se třeba i chceme podobat v tom či onom, jehož život nás inspiruje nebo nám zkrátka je dobře v jeho společnosti a pobýt s takovým člověkem nás povznáší, rozradostňuje nebo uklidňuje. Zkrátka to, co zrovna potřebujeme, můžeme načerpat i v té mezilidské výměně nebo už jen tím, že jsme na blízku někomu, s kým je nám dobře, že sdílíme stejný prostor. Takže i to, kdo je v naší blízkosti, je také prostředí, které si vytváříme a čím jsme starší, tím víc máme svobody si tohle prostředí tvořit. Jako děti jsme v tom limitovaní, někam jsme se narodili, někam chodíme do školy, a někde žijeme, ale když jsme pak dospělí, už máme svobodu pohybovat se na místa, kde nám to vyhovuje, chodit mezi lidi nebo vyhledat lidi, se kterými je nám dobře. A pro někoho to opravdu znamená najít si zcela nové prostředí sociální. A pro mnoho lidí, které potkávám, je to taková zkušenost, že třeba na základce jsem neměl nebo neměla moc kamarádů. Připadala jsem si jak černá ovce, jo? Ale postupně si ten svůj okruh lidí můžeme vytvořit. A dnes navíc i na dálku, jo? Dřív to bylo limitované, ty možnosti. A dřív jsme byli limitovaní tím, že si s někým zavoláme přes drátový telefon, nebo že si píšeme dopisy. Já jsem si psala dopisy s kamarádkami do Německa, do Švýcarska už na základní škole. A měla jsem hodně blízké kamarádky na dálku.
a dalších pár blízkých i fyzicky samozřejmě na blízko. No ale dnes ty možnosti jsou ještě pestřejší. My si skrz to virtuální spojení můžeme skutečně vytvořit i síť přátel a podpory. A pochopitelně je skvělé se aspoň tu a tam potkat i naživo. Nicméně i díky tomu, že jsme ve virtuálním propojení, tak můžeme mít takovou základnu dlouhodobé podpory. A já nepochybně ve svém životě mám tuhle síť přátel nablízko, se kterými se potkáváme fyzicky, vědomě si na to uděláme čas, naplánujeme si to do kalendáře, potkáme se v místě, kde se nám líbí, a k tomu se dostanu hned za chvilku, a zkrátka spolu trávíme čas. Probíráme, co nás zajímá, sdílíme si inspiraci, podržíme se, když se děje v našich životech něco náročného, a musím říct, že je to obrovský cenný zdroj, který každý z nás potřebuje. Jako lidé tohle potřebujeme. A pokud takovou síť přátel, nemusí jich být moc na počet, ale pokud někoho takového ve svém životě nemáš, tak určitě dej pozornost tomu, že si přeješ něco takového vytvořit. I když třeba žiješ na vsi, kde si s nikým moc nerozumíš, můžeš začít mít kamarády na dálku, se kterými se občas potkáte, přijedete společně na nějaké místo pro setkání a trávíte spolu čas. Takže tohle je další zdroj, který pro mě nepochybně je zdroj. Je to zdroj inspirace, zdroj radosti, často právě i zdroj smíchu, když se setkáváme. A je to současně i ten pocit, že tam někdo takový je, i když spolu zrovna nemluvíme, zrovna nejsme v kontaktu, tak zkrátka vím, že tito lidé tam jsou a že tam jsou i pro mě, stejně tak, jako já jsem pro ně. Tak i to je ta síla prostředí, v tomto smyslu lidského prostředí, které pro sebe vytváříme. A pokud nevytváříme vědomě, tak bychom tvořit měli začít. Ještě uvedu příklad pro mnoho absolventů našich kurzů, ať už jsou to živé semináře nebo i virtuální. Pokud je to kurz, kde je nějaká skupinová interakce, třeba v uzavřené facebookové skupině, tak i tam vzniká velmi silná síť podpory a skutečně kontaktu, který se vás dotkne hluboce u srdce. U těch živých kurzů, obzvlášť když jsou delšího trvání, jako je třeba Kortač, tak tam často vznikají velmi hluboká přátelství a máte pocit, že jsou vám ti na začátku cizí lidé blíž než vaše vlastní rodina. A za mě tyto lidské zdroje, tahle lidská podpora, to, že máme někde spřízněné duše, které tam jsou pro nás a my tam jsme pro ně, tak je něco, co obrovským způsobem rozradostňuje naši lidskou zkušenost. Další, o čem chci mluvit, je síla toho fyzického prostředí. Prostor, kterým se obklopujeme. Vy za mnou vidíte prostor, ve kterém bydlím už od roku 2009, takže v době, kdy natáčím video, tohle je můj domov už 15 let. A já miluji tvořit prostor, který je pro mě krásný, estetický a harmonický. A dělám to v našem domově, dělám to ve své pracovně, dělám to v našem masážním studiu. Když jsem ho zařizovala, tak jsem mimochodem i kvůli tomu začala studovat interiérový design, protože to bylo přibližně právě ten rok 2008, kdy my jsme rekonstruovali prostor našeho masážního studia Arkája, které máme doteď. A já jsem ho chtěla udělat krásné. Mě vždycky, jak jsem říkala, mě bavily ty masáže. A vždycky, když jsem cestovala třeba po Thajsku nebo na Bali, tak mě uchvacovaly ty nádherné masážní prostory, které oni tam měli v těch rezortech. A obzvlášť v době, kdy jsme pak rekonstruovali a tvořili to naše masážní studio Arkája,
tak jsem zcela záměrně chodila se dívat, jak to tam funguje. Někdy zkrátka tím, že jsem se nechala provést a podívala se, jak vypadají masážní kabinky, sprchy, případná sauna a tak dále. A nebo jsem tam šla na testovací masáž, abych si zažila celý ten rituál od přivítání po samotnou masáž a její zakončení a celou tu péči. A toto, včetně právě úpravy prostoru a designu, mi bylo pak inspirací pro tvorbu našeho masážního prostoru. Jezdila jsem na veletrhy interiéru, třeba do Paříže, na Maison et Objet. A musím říct, že tehdy, v roce 2008, u nás to, co bylo dostupné ve světě interiérové designu, se vůbec nedá srovnat s tím, co je dostupné dnes. Tehdy frčel kov, sklo, strohé linie, interiérové časopisy zdaleka nevypadaly tak, jak vypadají dnes. A já jsem se inspirovala hlavně v zahraničí. Právě to byla Asie, Thajsko, Bali, nebo pak Francie, země Beneluxu, které měly takový jiný design, který mě víc oslovoval. Bylo tam víc dřeva, víc takového toho lidského elementu a měkkosti. No a právě v té době, kdy ještě ani nebyl tolik rozvinutý ten prostor s interiérovou tvorbou, tak jsem nevěděla, na koho se obrátit s designem, a tak jsem začala design studovat v nově vzniklé interiérové škole, design škole, právě proto, abych se inspirovala i při vybavování našeho masážního prostoru, což se stalo. No a se stejnou vášní kultivuju náš domov, se stejnou vášní jsem o další roky později tvořila i naší pracovnu a vždycky do toho zapojuju kromě estetičná i prvky feng shui. A vlastně se dívám, jak to udělat, aby ten prostor energeticky fungoval, aby byl energeticky podporující. Takže ve všech prostorách, které máme, jsou i různé energetické zářiče, krystaly. Jeden třeba vidíte tamhle za mnou a další mě obklopují všude. Jsou i v našem masážním prostoru, protože vnímám, že právě krystaly mají moc energii čistit a současně pozvedat. A mám i zpětnou vazbu z našeho masážního prostoru, že jak masérky, tak klienti tuto změnu zaznamenali. Když jsme tam ty krystaly přivezli před pár lety, jsme tam přidali velmi mnoho ametistů a dalších krystalů velkých, tak ta změna byla znát, respektive dostávala jsem zpětnou vazbu, že něco je jinak, něco je lépe. A takže i to je pro mě součást, důležitá součást toho, jak žiju, jak podporuju i svou energii a svou tvorbu, že vědomě kolem sebe tvořím prostor, ve kterém se cítím dobře, ve kterém narůstá má energie, ve kterém mám dobré nápady, ve kterém je podpořená má tvořivost, ve kterém se můžu uvolnit. A jak už jsem říkala, zahrnuje to estetično, harmonii, feng shui a další nástroje, jak podpořit tok energie v prostoru. A samozřejmě i výběr toho prostoru. A jsem až tak v uvozovkách šílená, že když tak třeba cestuji, a loni se mi stalo, že jsem několikrát byla ve Francii a pronajala jsem tam takový byteček na Airbnb na pár nocí. No a párkrát se mi stalo, ne jednou, dokonce párkrát se mi stalo, že byteček super, vypadal i tak jako hezky uklizený, ale byla strašně zapatlaná kuchyň. A já jsem se v tom zkrátka necítila dobře, takže jsem udělala to, že jsem si pustila třeba nějaký vzdělávací program a poslouchala jsem něco, co mě inspirovalo a do toho jsem strávila 2 až 3 hodiny tím, že jsem zkrátka tu kuchyň postupně vyčistila, všechny přihrádky, všechny šuplíčky, až jsem byla spokojená a cítila jsem, jak se změnila energie v prostoru, protože i tou fyzickou očistou se energie prostoru mění a navíc, ale také tím, jak se těch předmětů dotýkáme, dáváme tam svou pozornost a svou energii, tak se prostor energeticky mění. Tedy síla prostoru je další věc, která je automaticky využívaná mnou vědomě, jak doma, tak v pracovně, tak i na cestách, kdy
dávám pozor na to, kam jedu. A to znamená i, jaká je to lokalita, jaká je to třeba země, nebo jaké je to území, jak to tam vypadá, kde budu bydlet, nebo kde budeme bydlet. A snažím se, aby to vypadalo hezky a současně jsem z toho měla dobrý pocit. Takže to je něco, co aplikuju ve svém životě stále znovu a znovu. A vím, že když se to nepovede a vyskytnu se v prostoru, který energeticky neladí, tak mě ani tvorba tolik nejde. A další aspekty mého života jsou stlumené. Samozřejmě není to žádné drama, ale je velká podpora, když i tyto elementy sedí. Takže to je síla prostředí, o které jsem také chtěla mluvit. A pak zmíním ještě jeden aspekt, který je obrovsky, obrovsky důležitý. A já jsem o něm vždycky věděla, že je důležitý. Ale teď si o něm myslím, že je naprosto zásadní. A já jsem nedávno poslouchala i podcast se ženou, která, nepamatuju si, jak se jmenovala, Američanka, neurovědkyně, a ona mluvila o tom, co nás v životě dělá šťastné. A říkala, že jeden z velmi důležitých aspektů, který pro nás vytváří pocit štěstí, radosti, přílivu energie, je i to, že je pro nás něco nové. Proto jsou lidé často šťastní, když někam poprvé přijedou na dovolenou, poprvé jsou na nějakém novém místě, a chvilku to trvá, než si na to místo zvykneme, ale většinou, podle těch jejich studií, ona říkala, že to je přibližně plus minus 43. hodina poté, co jste někam přijeli, protože napřed se tam musíte vybalit, rozkoukat a tak dále, ale pak máte nějaký svůj, v angličtině se dá říct peak experience, jo? Takový ten jako nejzážitek, já nevím, poprvé jdu do moře, nebo první koktejl na baru, první něco, první výhled z okna. A to poprvé je to, co v nás často vytváří takový pocit štěstí. A na co bych dál chtěla poukázat, je, že i když si svůj život poskládáme ideálním způsobem, tak my ve svém životě potřebujeme změnu a tím pádem růst, protože ten další extrémně důležitý aspekt je růst a rozvoj. To je naše velmi důležitá lidská potřeba. Pochopitelně, když nám jde o přežití, tak jsme v nějakých složitých situacích, emocionálně, fyzicky, ekonomicky, tak nás především zajímá nás, jak přežít. Jo? Jak to náročné období vůbec přežít. Tam spíš potřebujeme bezpečí a stabilitu. Ale když toto máme pokryto, tak nás zajímá změna a růst. A když ji nemáme, tak jsme frustrovaní, nespokojení a dokonce i nešťastní. A pro příklad, představte si, že se probudíte do svého ideálního dne a jste v prostředí, které je krásné a ideální pro vás. Dostanete snídaní, která je úplně top, top, top. Prostě vaše nejoblíbenější jídlo, co může být. Pak se potkáte s vašimi nejmilovanějšími lidmi, které milujete, se kterými je vám dobře. A pak děláte aktivity, které milujete dělat. Prostě je to top, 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 super krásný den. No a pak je noc a vy se probudíte znovu a znovu se identicky opakuje to, co předchozí den. Stejné jídlo, stejní lidé, stejné aktivity. Je to dobrý, pořád si to užíváte. Už je to trošku slabší. Třetí den, znovu to samé. Asi víte, kam mířím. Když budete mít svůj 10. ideální den se stejnou snídaní, stejnými lidmi, stejnými aktivitami, stále ve stejném prostředí, tak už to nebude tak ideální. Bohužel tohle je i jeden z aspektů, proč se někdy i ve skvělém partnerském vztahu začneme cítit mizerně. Je to pokud v tom vztahu vše zůstává stejné. Proto někdy může být zajímavější vytvořit si v našem životě nějaké drama, které zamíchá kartami, než aby to bylo pořád stejné, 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 stejné. Ale logicky my nemusíme nutně vytvářet drama, můžeme se starat o variabilitu, rozvoj a růst
i když je to dobré. Ale ten klíčový aspekt je změna, ale ona to není změna sama o sobě. Ono je to, že my rosteme. Já to řeknu ještě na jiném příkladu, také studie, kdy dali lidem nějaký úkol a měli to udělané tak, že byly typy úkolů, které ti lidé s přehledem snadno zvládali. Bylo to pro ně easy peasy, prostě brnkačka. A pak měli jinou sadu úkolů, kde ti lidé neměli tak dobrou míru zvládnutí, nešlo jim to, dělali chyby, neměli ty výsledky, ale museli se namáhat, museli přemýšlet a museli rozvíjet nějakou novou dovednost. No a výsledek byl takový, že míra uspokojení byla mnohem vyšší u těch, kterým to vlastně nešlo, ale během toho procesu se učili něco nového, až to zvládli, než u těch, kterým to dobře šlo od samého začátku a vlastně se do toho nemuseli nějak víc zapojovat. Až tak moc důležitý je pro nás růst. A já jsem si i skrz tu otázku, kterou jsem dostala, jak to děláš, že jsi spokojená, radostná, že máš spoustu energie, já jsem si uvědomila, že i tohle je důležitá část mého života, kdy sama sebe vystavuji stále novým podnětům. Třeba i ve formě cestování, objevování nových míst, ale také ve formě studia, sebevzdělávání a získávání nových zkušeností, kdy stále průběžně čtu a už si nepamatuju, kdy byla chvíle, že bych nebyla zapojená do několika souběžných programů sebevzdělávání a do toho občas jezdím na teď mnohem víc v covidu, samozřejmě toho bylo málo, teď mnohem víc, mnoho mých cest a jejich mnoho za ten rok je spojeno se seberozvojem a sebevzděláváním. Ať už se to týká přímo mé profese, nebo je to i pro podporu dovedností v mém osobním a řekněme duchovním životě, a nebo to souvisí s dovednostmi pro rozvoj toho, co dělám i ve formě podnikání. Takže není chvíle, kdybych neměla co studovat, co číst, čemu naslouchat. Průběžně to dělám stále znovu a znovu a vzdělávám se v několika rovinách nebo v několika oblastech, které mě zajímají pro mě osobně, pro mou profesi i pro ty praktické dovednosti, které souvisí s tím, abych to, co dělám, vám mohla přinášet, abyste se o tom vůbec dozvěděli, že to existuje a že byste to mohli využít. A v tom sebevzdělávání, v tom osobním růstu, musím říct, že ráda kombinuju všechny ty roviny. Ať už je to knížka, která mě nutí číst, zapojovat fantazii, je to prostě určitý druh média, který má svoje nezastupitelné místo, a nebo jsou to videa a v mém případě spíš raději naslouchám, že redukuju ten čas u obrazovky, kdy se dívám, ale moc ráda poslouchám. A něco, co mě inspiruje, co mě vzdělává. A pak jsem zapojená do programu, kde se potkáváme na Zoomu a jsme souběžně ve spojení virtuálně, plus jezdím na setkání a kurzy fyzicky. Teď je to mnohokrát do roka po Evropě, mimo Evropu. A to je nepochybně něco, z čeho čerpám hluboký pocit uspokojení, radosti, smyslu a v neposlední řadě získávám spoustu praktických dovedností, které využívám ve svém osobním i profesním životě. Takže to jsou některé z aspektů, určitě bych vyjmenovala dalších 5-10, ale tyto mě napadly v té první vlně, že jsou zdrojem mé podpory a pohody a nepochybuju, že to, co tady říkám, bude fungovat i pro každého jednotlivého z vás, protože
To, co říkám, považuji za univerzální nástroje spokojenosti, radosti, energie, které jako lidé potřebujeme. Dotek, vědomý, láskyplný dotek, ať už je to ve formě objetí, hlazení nebo kvalitní, pozorné, vědomé masáže, která nám dělá dobře na těle i na duši. Prostředí, a to znamená prostředí ve formě lidí, kým se obklopujeme, s kým trávíme čas fyzicky, s kým trávíme čas na dálku, jak moc jsme v tom aktivní nebo pasivní, jak moc toto tvoříme nebo necháváme přijít za námi a třeba nám to tolik nevyhovuje. Takže i to je k zamyšlení, koho si chci pozvat do svého života, s kým chci trávit čas, s kým chci být ve spojení. A pokud tam takoví lidé nejsou, se kterými chceme být, tak proto začít tvořit prostor, alespoň mentálně, naladit se na to, vyslat ten záměr, protože pak se to postupně může dít i ve hmotě. Pak je to prostředí fyzické, to, čím se obklopujeme. Je mi v tom dobře, kde žiju, kde pracuju, jezdím na další místa, kde se cítím dobře, kde mi to sedí nejenom vizuálně, ale i energeticky, kde se cítí dobře moje tělo i duše, kde se cítím povzbuzená, podpořená a tak dále. No a pak je to i ta síla růstu, který v našem životě potřebujeme ve všech oblastech. A to sebevzdělávání a růst se může týkat naší profese, může se týkat našich vztahů, může se týkat naší schopnosti být tady a teď, v přítomnosti, vnímavosti, může se týkat našich koníčků a dalších oblastí zájmu. Takže i to, že se vystavujeme novým vlivům, čteme, posloucháme, vzděláváme se, jezdíme na semináře, kde se samozřejmě i potkáváme s novými lidmi, jsme v novém prostředí, takže je nasycená naše potřeba mít v životě něco nového a růst. Protože to, že je tam něco nového, současně znamená vystoupit ze zóny komfortu. Jedu na nějaké nové místo, kde to neznám, potkám se s novými lidmi, které neznám. Co když to bude nepohodlné, co když se mi to nebude líbit, co když mi to nedá to, co chci, jo? Někdy tam můžou být i obavy, nebo pohodlí opustit staré zajeté koleje. Tady na to už jsem zvyklá, tady je mi dobře, tady mám pohodlí. Takže i ten určitý diskomfort je důležitá součást toho, aby to byl růst. Protože růst se neděje v komfortu, ale jak dokazuje i zmíněný výzkum, to, že zažíváme i ten diskomfort toho, že se potýkáme s něčím, co ještě nemáme zvládnuté, je esenciální zdroj naší životní satisfakce, naší spokojenosti. Protože se cítíme pak posílení, cítíme, že na sebe můžeme být hrdí a máme ze sebe lepší pocit, roste naše vnitřní síla, roste naše sebedůvěra, roste naše radost ze života, v neposlední řadě narůstá naše hladina energie a i chuť objevovat další a další věci. Tak tím jsem vás chtěla inspirovat a pokud si teď říkáte, respektive měli byste si říkat, jak to uvést do praxe, co můžu udělat hned teď. A nepochybuju, že spoustu věcí můžete udělat hned teď, i kdyby to byly drobnosti. Nějaká úprava v prostoru. Stačí jenom, že si uklidíte svůj pracovní stůl, nebo kuchyňskou linku, nebo si to uděláte hezké v ložnici. Že si koupíte klidně nějaký nový polštářek, nebo květinu. Jo? Něco, čím povznesete prostor, kterým se obklopujete. Zamyslíte se nad tím, s kým se potkáváte. A jestli ve vašem životě jsou setkání s lidmi, se kterými rezonujete, se kterými je vám dobře, třeba obnovíte, oživíte nějaký kontakt nebo začnete hledat nové lidi, nové přátele a tak dále a tak dále. Já když jsem nad tím přemýšlela, tak jsem si říkala, že už i
kurzy jako takové vlastně naplňují spoustu těchto našich potřeb. Je tam něco nového, rozvíjíme se, samozřejmě za předpokladu, že je to o něčem, co nám dává smysl, co nás zajímá, co nás baví v prostředí, které nám dává smysl a kde cítíme, že nás to podporuje. Ale máme tam i ten aspekt toho lidského setkání s dalšími lidmi, kteří jsou podobně naladění, kteří přijeli za stejným tématem a kde pak často vznikají i hluboká přátelství a podpora do dalších nejenom týdnů, ale často i dalších mnoha, mnoha let. Tohle videjko si klidně pusťte znova, protože nepochybuju, že v něm najdete inspiraci i zpětně. A zapisujte si svoje napady. Zapisuj si, co tě napadne, že můžeš udělat ve svém životě. Ať nezůstane jenom u toho, jo, dobrý, to je skvělý, to je super nápad. To udělám. Ale podívej se na to, co můžeš udělat hned teď. A pokud to není hned teď, tak kdy to můžeš udělat. A raději si naplánuj menší kroky, které skutečně uděláš, než nějakého mamuta, kde zůstaneš nečinně sedět. Ale moc, moc, moc doporučuji jít do akce. Mimochodem, už jenom to, že takhle stojím a natáčím pro vás video, i tohle pro mě kdysi, dnes už můžu říct před mnoha lety, byl diskomfort. Nebylo to pro mě snadné stoupnout si před kameru a začít mluvit na lidi, které nevidím v průběhu natáčení, protože jsem byla zvyklá, že celý svůj život mluvím na skupiny lidí a vidím jejich obličeje, vidím jejich reakce. Takže i natáčení do kamery byla nová dovednost, kterou jsem potřebovala rozvinout. A věděla jsem, že ji chci rozvinout, protože je toho tolik, co chci předat. Baví mě to, dává mi to smysl, dokonce cítím, že to je taková moje povinnost, že to je moje poslání. A tak jsem šla před tu kameru, i když mi tam nabíhaly myšlenky, není to dost dobrý, nebo i nevypadáš dobře, koho to bude zajímat a tak dále a tak dále. A dnes je to pro mě radost. Ale na začátku tam také byl diskomfort, o kterém jsem ovšem věděla, že ho potřebuju a chci překonat, protože se potřebuju dostat k tomu cíli. A to znamená předat to, co cítím, že mám předávat. A když víš, proč chceš dělat to, co máš dělat, tak se to dělá mnohem, mnohem líp. Tak já doufám, že v tobě tohle video zanechalo spoustu inspirace. Jak už jsem říkala, pusť si ho znovu, sepiš si svoje nápady. Možná už teď máš nějaké nápady. Moc, moc, moc doporučuju sednout si a začít to zapisovat. Protože jakmile vezmeš tušku a papír, a doporučuju tušku a papír raději než počítač a klávesnici, protože když píšeš tuškou, tak fungují jiná tvá mozková centra, než když klepeme do klávesnice. Ale i do klávesnice je to lepší než vůbec. Takže si zapiš, co tě napadá, protože jakmile začneš psát, objevují se další a další a další nápady, uvědomění, myšlenky, které by jinak nepřišly. A pokud nemáš čas psát teď, ale předpokládám, že pokud posloucháš tak dlouho moje video, tak dalších pár minut navíc ještě najdeš, tak si sedni a zapiš, co tě napadlo. A budu i moc ráda, když napíšeš mě do komentářů, na mail, co v tobě zůstalo, co jsi uvědomil nebo uvědomila. Případně, jaké další otázky tě k tématu napadají. Děkuji za sledování. A pokud jsi dokoukal či dokoukala až sem, tak já moc doufám, že se uvidíme i naživo na některém z mých seminářů. Ty konkrétní termínové najdeš v kalendáři akcí na mém webu, online kurzy najdeš v online sekci na mém webu a pokud budeš chtít poradit, co, jak, co je pro tebe vhodné, čím začít, tak neváhej nám napsat, oslovit nás na mail, do komentáře. Na mailu je to nejistější. info@denisapalečkova.cz a web denisapalečkova.cz. Měj se krásně a budu se těšit na viděnou, ať už virtuálně, anebo naživo.